Nebo počkej, tak buď tam asi Točíš přímo? Ježiš. Točíme, přijáme. Jedeme na výlet. Jak šven. Dostanete čutálistickou vodu. Já děkuji, já si ji nechám v autě. Si pak vemu domů. No do auta. Ještě, že jsi to takhle mandulka vymyslela, viď? Že pojedem všichni. Ještě jsem psala Štěpánovi, kdyby si chtěl přijet, on v těch malých Kyšicích má tu chatu. Ale chce? Taky miluješ nezvaný návštěvy? Ale přiveze jsme poprvé. Ty jsi muž, Alešku. Jo. Silný Je to muž. tady a urval větev. Wendy a Habr poprvé. Jo. Počkej, i já teď. Pojď. My jsme ty taky sběračky a ty. teplý krb domov. Krás. Připravili jsme Proutek na potravu. až na vrcholky hor, kde slyšíš vítr hrát, nad čáru oblaků, až tam, kde sníh se bojí tát. Jo, já jdu, valím. Hor, už výjdu jenom já, jen já. A všechno tak dávno se zdá. Až na vrcholky hor, už výjdu jenom já, jen já. A všechno tak dávno, hodně dávno se zdá. Všechno je na Štěpána nahoru. Pes jí trničku sežral v komůrce maličkou a rozořenej kuchař ho praštil paličkou. Ne, my ho uděláme jinde, tady je zima. No a už je mi teplejc, člověče. Ahoj, čau. Na zdraví. Na zdraví, ledičko. Krásný. Ano, jdeme, protože ledňůka se kouká do mapy a vede. Ano. U nás bude točit vlastně dokument, Alešku. Ty staré ženy stále. Alešku, ty jsi náš zuřivý reportér. Tady běháš, záběry děláš, zuřivý reportér.